čelem, hele. Tak, a teď, jo. Teď to přijde. Bojíš se nebo ne? Ne, no dobře teda. Takže já bych teď potřebovala, aby si dělal všechno stejně jako já. Fajn? Roztáhni takhle nožky jako já. Ano, pokrčit. Tak, ručky nahoru. Perfektní. Hele, ještě jedna otázka. Umíš skákat do bazénu? Ano, tak to je jedině dobře, pač, to se mu teď bude hodit. Tak ručky zpátky nahoru. Tak, vydrž mi v této pozici, ani se nehni. A já ti řeknu, co se bude. Co je zase, kolego? Neměl by si sundat ty botičky. Prosím vás, kolego, proč otravněte s botičkama? To stráví, to je nějaká textilie. Běžte dál, já jsem ráda, že mě ještě neutek. To stráví, jo? Stráví. To jsem zvědavej, kdo to zase bude uklízet. Pane kolego, jste strašně šikovnej, já vám věřím. Neboj se ničeho, že ručešky zpátky nahoru, tak hezky, jak to bylo na začátku. A teď, já teď napočítám do 3, ano? A až uslyšíš slůvko 3, tak se co nejvíc odrazíš a skočíš tomu Spinosaurovi rovnou do tlamy. Dobře? Ne, neboj, já si dělám legraci. Ne, neboj, tohle jenom vtip, ale blbej vtip. Neboj, já jsem si dělala jenom legraci. To nemůžem, podívej se, kolik je tady dětí a lidí. To by nás všichni viděli, když by tě zežral. Neboj, já jsem si dělala jenom legraci. Ty mi ho pomůžeš nakrmit, jestli ještě pořád chceš? Ano, ale bude to jinak. Děti, zdali pak tušíte, to takový Spinosaurus nejraději baštil. Maso, no, víte, jaký druh masa měl nejradši? Kozu? Ne, ty ještě tehdy neběhali. Měl nejradši ryby, ano, on měl velmi rád ryby a my tady samozřejmě jednu takovou zlatou rybku dneska máme. Tak, zkusíme to znova, takhle, pod hlavičku, pod ocásek, ručičky co nejdál od těla, pro jistotu. Tak, ano. Prosím tě, já teď budu počítat do 3, ale ty mi nikam neskákej, kdyby si to rozmyslel, aby se přibližuješ k němu. Takže pozor, na 3, jo, dobře, takže 1, 2, no a tady 3. Pozor na prsty, ham.